To bylo všechno dvě auta v okresním město, které mělo přes 8 tisíc lidí. A Vláček jezdil snad čtyřikrát přijel a teď přijelo na nádraží, no a teď vystupovalo a bylo to pro nás něco. Prostě naše mládí bylo daleko něco jiného než za vás. Víte, to tenkrát bylo skutečně, to nebyly rádia, to nebyly televize, no to ani o tom se nedá mluvit. Na ulici byly dvě rádia, když se hrál ten fotbal, jestli víte, hrali jsme finále mistrovství světa z Itálii. To ten, co měl aparát, dal to do okna, tam jsme všichni poslouchali, juchali, když dal ten první gol, vyhrávali jsme, no a takže my jsme skutečně byli na tom docela jinak, proto ta naše zábava byla úplně jiná. My jsme hodně sportovali, my jsme toho naběhali a tak dále. Dneska, jak vidím, dneska si ty lidi, oni ve školách dneska nechtějí ani na tělocvik, se omluvenky mají, aby nemuseli běhat, prostě pro svoje tělo něco udělat, nějaký ten pohyb. To mě překvapuje, no. Vy jste ale vlastně byl, ta vaše generace, poznamenaná tím vpádem hitlerovských vojsk vlastně do Evropy, by se dalo říct, nejenom do Česka. Ale když přišli k nám v tom březnu tehdy, vám bylo tehdy asi 17 let, mám takový dojem. Ano, tak nějak, ano. Někde jste zmínil, že už v té době jste se rozhodl, že tady nebudete a že budete chtít bránit svoji vlast jinde. A rozhodl jste se jít zrovna na západ, před tou balkánskou cestou. Ano. No, je to přesně tak. Když oni k nám vnikli, my mladí už jsme předtím to všechno pozorovali a tak dále, ale jak jsem říkal, nebylo televize, nebylo nic, byli jsme odkázáni jenom na tisk, co přišel ráno, už jsme koukali, co bude, jak bude, viděli jsme potom tu mobilizaci, jak ty naši lidi odcházeli potom, jak to celé město je vyprovázel, jak je jen držte naše hranice a tak dále, a jak oni tam byli, jak odvážně tam šli a jak se smutně vraceli, to jsme všechno viděli, jak on s pláčem přicházeli, že nemohli nic udělat, přišla tam Mnichovská dohoda a že museli ustoupit. A to nás skutečně tak sebralo, ty mladí, a chtěli jsme proto něco udělat. Rozumíte, proto jsme se rozhodli, ale co udělat? Doma už jsme viděli prostě všude Němci, všechno ve všem obsazovali, všechno se muselo přejmenovat, první Němci a pak dále. Jak se tady chovali? Jo, oni se tak velkoryse chovali, my jsme byli druhá garnitura v Češi a doma. A oni se smáli, chodili po obchodech, tam nakupovali a smáli se tomu, když dostal za marku 50 rohlíků a já nevím, za marku dostal 4 dorty nebo 5 dortů, co oni neznali, protože tam skutečně to jídlo v Německu nebylo, tak to chování z nás hrozně štvalo, ale říkali jsme si už, že skutečně tady už se nedá nic udělat, protože zbraně žádný nejsou, byli jsme mladí, chtěli jsme něco udělat a věděli jsme, že už jedině zvenku, jako naši bývalí legionáři, že přešli na tu druhou stranu, tak se tam dostat jsme chtěli někam. A co bylo hlavní, že jsme se dozvěděli, poslouchali jsme, tenkrát vysílala Paříž, pro Česky, no a tam bylo oznámeno, že se tam tvoří jako naše armáda a aby tam lidi přišli, narukovali a jako pomohli. A my jako mladí kluci jsme to zaregistrovali, no a tak jsme se o to začali zajímat. Často s tím svým kamarádem. Ano, to bylo, nás bylo 5 vlastně. Tak jsme se dohodli, že skutečně půjdeme do té armády, ale jak? Nejdřív se odcházelo prostě přes Evropu, to vůbec nešlo, protože to přes Německo, pak tam byly ty linie, že jo, to byla ta Siegfriedova, Maginotova linie, každá měl, to přešlo, nešlo, to bylo do hloubky, to bylo 50 kilometrů, tam byly různý prostě takový opevnění, že se to nedalo zvládnout. Tak si říkáme, jedině přesto, před náma chodili přes Polsko, ještě to šlo do Polska a pak lodi se dostali jako do Francie. No a my už nám zůstala jediná cesta, to znamená
dostat se na Slovensko, do Maďarska a do Jugoslávie a tou balkánskou, říkala se tomu balkánská cesta, čili my už jsme se dohodli, že půjdeme tam tohle cestou, jenomže bylo zjistit, co a jak, co by se dalo dělat. No tak já jsem to zjistil, že by bylo dobře ta hranice mezi Slovenskem a Maďarské. Maďaři zabrali taky kus toho našeho slovenského jižní část a ta hranice byla až na Nitře. Nitra a tak dále. Nitra byla u nás a Šurany to už bylo v Maďarsku. No já dozvěděl jsem, že tam by to bylo možné, no tak se nás pět dohodlo, že to učiníme takhle. No ale my jsme si udělali schůzku v neděli, že půjdeme, byl biograf, a že prostě půjdeme jako do biografu a najednou na nádraží, které bylo kousek, nasedeme a pojedeme. No ale na tu schůzku jsem se jenom s vámi přišli. Já a ten Čambala Ludvík. No a tak co jsme měli dělat? Ty nepřišli, tak už nebylo odvolání, já jsem nastal doma už jako tátovi, jako takový dopis, že odcházím a že si všechno potom po válce řekneme. No a Ludvík taky nějak to udělal, tak jsme se nechtěli vrátit, aby už prostě nás nevyšetřovali. A to, ten jeden, co měl jít taky, ten musel utíkat, protože v Sokolovně ten strhnul Hitlera, jak tam byl, a do záchodu ho strčil a tak ho vyšetřovali, honili ho, chtěli jít, ale na tu schůzku nepřišel. Ale dopadlo mu to dobře, dostal myslím jenom 14 dní na Slovensku, nebyly takový postihy jako u nás v protektorátě tady. No tak jsme se dali na tu cestu a dostali jsme se k tomu potom do ty, abych to zkrátil nějak, dostali jsme teď ty Nitry, ale napadl hodně sněhu a nám poradili, že bude nejlépe po řece Nitře, že zamrzává a po ty, aby jsme přešli na ty hranice. Jo? Tak my tam počkali ještě asi 3 dny a nám řekli, že jako už je to vhodný, že se nechá jít po řece. Ale nám přidružili ještě jednoho Poláka. Oni i Poláci potom už, když nemohli, tak utíkali přes nás. A Poláci to měli lépe usnadněné než my, protože jejich přátelství Poláci, oni tak nějak se hodně přátelili. Jo, to byli Poláci a to byli Lendl, myslím, se jim říkali. Aby jsme říkali, že jsme Lendl těm Maďarům, jako Polák, jo. No tak to nám, co nám to ukazovali, tady po té řece půjdete a dostane se a Šuran už na Maďarsku. No tak jsme to prostě na večer se připravili a dali na pochod, no a po té řece jsme skutečně se dostali až do těch Šuran. No a tam už Polák taky, ten se nám nějak moc nevěřil, tak utíkal před náma, chtěl se z nás nějak trhnout, no ale on tam skutečně tam byl, já nevím, nějaká díra nebo nějak to, a dostal se do vody. Tak my jsme mu potom pomohli z vody, pak už šel zase stále s námi. No a v těch Šuranech to už bylo snad nějak v 11, ve 12 hodin a on byl mokrej, tak jsme tam zaťukali na okýnko, no a jestli by se mohl usušit a oni už věděli, o co jde. Tam, jak se říká, v té době ještě to peří drápalo, byly tam babky a oni říkali ty babky, no vidíme, že tady máte návštěvu, tak my půjdeme domů, už je jako automaticky vyprázdnili, no ta se o nás postarala. Takže jsme tam přespali, on se tam usušil a tak dále a věděli, o koho jde ty ženský a říkali, no před váma šel nějaký generál, já nevím co, už u nás byly targy, už o tom věděli. Ale já vás přeruším, přeskočíme kousek, vy jste hodně rád vzpomínal na ten pobyt v tom Chorvatsku. A Chorvati sami, teďko nedávno, co je tam ta česká menšina v Chorvatsku, z Daruvaru. Já jsem jim pomohl teďko. My jsme tam byli,
tak vím, že se taky o vás zmiňovali. Ano. Máte s nima nějaké kontakty? Jak na to vzpomínáte tam, když jste se dostal? To chci říct taky. No pak jsme se dostali z toho Maďarska, jsme museli ještě zase ilegálně přejít do Jugoslávie a tam jsme měli zase problémy, že zase to začalo povolovat, už to bylo jižněji, byly tam velké vody, tak jsme asi 3 dny tam čekali v jedné hospodě a pak se trošku ten stav snížil, ale stejně jsme v bahně a tak dále, přešli tu říčku a tak dále, dostali jsme se do Jugoslávie a tam už to bylo trochu jiný. Tam už nám pomáhali skutečně, to byli ty Češi, kteří nám pomáhali a my jsme se zajeli pak do Zágrebu a tam už fungovali. Tam měli i svoji Sokolovnu, tam nepřespali a pomáhali nám ve všem. Když jsme si měli kupovat jízdenky, tak zařídili to, aby jsme přece jenom jako nemuseli tam doprovodili nás vlaku. Dali nám balíčky do vlaku. A nejenom v tom Beogradě, už to měli zařízen i po té cestě další, ty Češi skutečně takhle nám pomáhali. On se mě potom jeden obrátil, teďkom já už to si nespomínám, teď mě zase blahopřál a tak dále. A moc mi děkuje, protože on se dlouho ucházel, aby dostal nějaké uznání, co všechno udělali, ale oni skutečně, ty Češi, kteří tam byli, ty pro nás udělali moc. My před válkou skutečně, my jsme měli nejlepší přání, jako měli Poláci s Maďarskem. To byly ty šlechty vlastně, Maďarska a oni se tak navázali dobré přátelé. Tak my jsme neměli lepší přátelé před válkou než Jugoslávie. Jugoslávia, Česko, my jsme tam byli velmi vítáni. Taky se k moři nikam nejezdilo, jedině do Jugoslávie za první republiky. No a ty nám pomáhali až potom do toho Beogradu a i tam se nám snažili pomoct, no ale už potom z toho Beogradu, tam už se to udělalo prostě tak nějak organizovaně. Tam se čekalo, až nás přijede další čas a z Beogradu nás už jelo, já nevím, asi 60. Jak se to tam nazbíralo. A tam jsme měli takový společný pasy a to už potom jsme jako jeli tou dráhou normálně až do Istanbulu, přes Turecko, no tam a do Sýrie, která tenkrát byla Sýrie velká, a do Bejrutu. No a Bejrut, to byla Sýrie, to patřilo Francii, a takže tam měli normálně tu pravidelnou dopravu z Bejrutu do Marseille. No tam se čekala, ta jezdila vždycky za 14 dní. No jak jsme se tam nahromadili, pak jsme, byla to loď Patrie, která byla taky za války potopena. No tak s tou Patrií jsme prostě se dostali potom, zastavovali jsme v Alexandrii, v Alžíru, a to byla pravidelná linka a do Marseille. A byl jste pořád s tím kamarádem, s tím Čambalou? Ano, ten Čambala byl spolu se mnou, no, já jsem byl rošťák a on byl ještě větší rošťák a napsal hezkou knihu. Já nevím, jestli tobě jsem to nedal přejít, ale ty jsi četl. A tam popisuje taky všechno, co udělal i neudělal, ale bylo to pěkné, nechá se to číst, no je to zajímavý. No a přišli jsme do toho, a kde potom? No prostě ve Francii nejdřív jsme byli hned v tom v ten Marseille, tam jak má ta cizinecká legie v tom opevnění, tam jsme byli jako ubytováni. No tam se nedalo spát, protože tam to byla samá ta, jak se jim říká, samá štěnice. Jsme v noci utekli, spali jsme tam na betóně venku. No tam, takže tam, já jsem odvedený, mám to tady v Marseille. Jo? Takže Marseille jste narukoval vlastně.
Marcel jsem nenarukoval, tam jsem byl odvedený a hned potom, jak nebyli odvedený, tak jsme prostě jeli do toho AGDE. A AGDE tam se tvořila vlastně ve Francii ta naše zahraniční armáda, která potom až se dostala do Francie. Ale my jsme mysleli, že vlastně tam to skončí ve Francii. Jsme si řekli jako kluci, no Francie, Anglie jim pomůže, tam Rusáci a tak dále. A že to tam skončí. A pak jsme byli na velkém ale omylu. Jak jste se dostal vlastně do Británie potom? Tam to je taky další věc. No ještě bych vám o tom řekl, že jsme taky, já po dvě měsíci jsem šel na frontu, to jsem byl ještě na frontě. Aha, na frontě, víte, jenom pěší pluky šli, dělostřel si nebyl jako sedláček, jo, on byl dělostřel, ty nebyly na frontě. To nás podporovala francouzské dělostřelstvo, ale to jako kdyby nebylo, prostě to, tam nic nefungovalo ve Francii. Jak jste se na tu frontu dostali, tam jste musel projít nějakým výcvikem, ne, základním? Já jsem přišel k druhému pluku a druhý pluk už byl skoro plný, my tam ještě přišli, no tak dva měsíce jsem tam měl výcvik a jeli jsme na frontu. Jenomže já jsem byl u spojovacího vojska, u pěšího pluku, ale u spojovací čety. Jenomže to spojení ve Francii, to, jenom kabely, natahování telefonu starý, tyhle ty... Klacek nějaký a ty kabely prostě odroty, to jsme tam honili. A kde tam byl takový kanál de Midi, se tomu říká, a tam nevždycky šli a prostě tam byl ten nácvik, výcvik, no a pak se prostě za ty dva měsíce už jsme šli na frontu. No ale ta Francie, na to máme špatnou vzpomínku. Francie nebyla připravená, nebyla vybavená, my jsme neměli žádnou výstroj, žádné zbraně pořádné, starý všechno z první světové války, byla to ubohost. Prostě velké zklamání. Francie velké zklamání. To nebylo pro mě, ale každý, kdo tam přišel. A ještě o té Francii bych se vám chtěl zmínit jednu věc, že my... Co jsme tam přicházeli, my jsme byli ti praví bojáci, kteří jsme chtěli něco udělat. Jenomže naše vláda potom dohodla, aby to mohla být větší armáda, aby mohla být nasazena samostatně, protože nějaká malá armáda musí být něčemu připojená, tak se dohodlo, že ti naši lidé, bylo tam hodně Slováků a bylo tam dalších našich Čechů, kteří tam pracovali, že jak budou mobilizovaní, budou mobilizovaní do naší armády. Takže mezi námi, my jsme byli menšině, co jsme utekli z protektorátu a těch bylo mnohem víc. Ale ty neměli takový zájem a neměli to srdíčko něco dělat, prostě... Ten vztah ty vlasti nebyl. Ano. My jsme byli takový to gro a tam ti potom, když to skončilo, stejně potom dále nepokračovalo, když jsme museli potom ustoupit a to byl náš převážně v samý ústup. Němci si tam vedli, co potřebovali, dělali, Francii jenom koukali. Nic tam neplatilo, nic tam nebylo v pořádku, nic nefungovalo a když nám posílali kamiony, Francouzi to zabrali a prostě nic. Takže potom byl ten ústup, my jsme byli na marně nasazení, asi takových 70 kilometrů východně od Paříže na marně a tam jsme to měli držet. No my jsme to drželi tam asi 4-5 dní, no a ústup, protože Němci... Prostě začali s tou bleskovou válkou, jo? To byly samý tanky a oni vtrhli a jeli. A oni jeli třeba 50-60 kilometrů a ne jeden proud, několik těch proudů a teď jeli. No a teď to prostě stočili se prostě a uzavřeli ty takové kapsy. No a všechno bylo tam. A ani se o ty lidi nestarali a zase dal. Francii nestačili utíkat, jak Němci jeli dopředu. A co tam bylo taky, že byli, utíkali i civilisté, že to bylo silnice ucpaný, ty dvoukoláky, jak měli naložený a teďkom to armáda nemohla nic se pohybovat. Co tam bylo, bylo všechno špatně ve Francii. No takže my potom se měli zastavit na Loáře, to bylo to samé,
jsme se dostali ten přes most, tedy už Němci bombardovali, ale nezbourali ho, dostali jsme se na druhou stranu. No, drželi jsme tam dva dní a druhý den už Němci byli na druhé straně, pontony hned přejeli. No a tak my jsme se do zajetí nemohli dostat, ti, co jsme utíkali. Protože my jsme utekli z protektorátu a nebyli by platili na nás ty zákony jako zajatec, takže jsme se báli dostat do zajetí. No, a když to prolomili u ty Loáry, tak už jsme věděli, že je konec. To jsme byli u ty Loáry a to už Němci celé to západní pobřeží, jo, atlantický, to už obsadili, už byla Paříž, ty se vzdali, jo, jako otevřené město a my jsme tam teď byli ještě. A všechno jsme pochodovali den, noci, den, noc a tak dále. My jsme pochodovali a spali jsme u toho. Neměli jsme žádné prostředky, aby nás někdo nevedl. No já chci říct, že když jsme přišli do Anglie, to byl úplně obráceně. Teď jsme viděli ten elán, říkali, celá Evropa byla obsazená, oni byli sami, nikdo s ním ani. A Churchill tenkrát je tak vyzval, že se nedáme a nedáme, bude to stát hodně krve a tak dále. A oni všichni od malého až od starých všichni tahli za jeden provaz. A všichni vítali tam a tak dále. A my koukali, jak tam všechno zase funguje. Jak to tam nefungovalo, tak to tam fungovalo. My přijeli do Liverpoolu, už nás zdravili, pochodovali jsme s naším praporem a na nádraží stojí vlak, připravený všechno, ve Francii nefungovalo nic, připravený a už jsme jeli do toho Chomley Parky, to byl velký zámek a tam byl hrozně veliký park, takový ten anglický, kde byly ty stromy a kde se postavili ty stany a kde se to zhromažďovalo, to, co z té Francii, protože to tam nepřijelo najednou, ze západních těch, tam už byli někteří přístavů a potom tam se to prostě jako začalo organizovat znovu. Tam se muselo spálit ty naše staré uniformy, protože co se na těch lodích starých a tak dále, mytí tam nebylo pořádný, byl nedostatek vody a s tou slanou vodou to nešlo moc a tak dále. Takže jsme museli doslova od všibili, všechno byly, to byly uhelné lodě a tak dále. A to byl ten konvoj, který potom šel z Gibraltaru, to nás bylo 33 lodí. 33 lodí a hrozně dlouho nám to trvalo, než jsme se do Anglie dostali. Protože to jsme měli 5 torpedoborců, 2 byli vpředu, 2 po stranách a další ještě potom. No a teď se to cikcak muselo, nemohlo se jet přímo do Anglie, protože když by byl spozorován ten konvoj letecky, tak tam řádili hodně ty ponorky. A ty to potápěli všechno. Nesmělo se taky vysílat tam, to všechno bylo signalizačně, jenom vytáhla ta velitelská loď, vytáhla a četli to, že jo, námořníci. A takže jsme se takhle pohybovali, až jsme se dostali do toho Liverpoolu. A z Liverpoolu potom jste se dostal později do... Z toho Liverpoolu tam jsme jenom jako přistali a už to bylo tak zorganizované, že pak na nádraží a do toho Chomley Parku a tam se to zhromažďovalo. No a pak byla ta reorganizace v tom parku, jo. No, tam byly asi 2 měsíce, tam byly leci a všechno dohromady. Ty byli ale potom dřív hned vytažení, kteří lítali ve Francii a tak dále, aby hned pomohli, protože Němci velmi posílili tam celé svazy těch bombardérů, aby to tam likvidovali, prostě aby chaos tam byl. No, tak ty šli hned. No a potom my jsme se přestěhovali do střední Anglie a to bylo v okolí Leamingtonu. Leamington, Stratford, tam prostě Warwick. No, tak tam se to zreorganizovalo a z té divizí a tak dále se staly jenom brigáda. Jo?
Jo, první prapor, druhý prapor a další zbraně, telegrafisté a ženisté a tak. A... Tam si nevzpomínám, vy jste zůstal u té své profese toho spojaře, té odbornosti? Ano, ano, ano. Já jsem zůstal z toho pluku, už byl jenom prapor a to byl tam potom velitel generál Satorie, toho odvolali. On byl trošku nějaký doleva, jako neměl ne, tam oblíbený. Oblíbený byl z toho, že nás vytáhl z toho ústupu. Tam se hrozně staral, aby jsme nedostali do zajetí. A dostali jsme Přikryla, podplukovník Přikryl. Takže jsem byl u té jednotky a u té spojovací čety. A u té spojovací čety potom z nás, spojovači čtety se dostalo později hodně pro ty zvláštní úkoly do protektorátu. Tam byl Svoboda, to byl zástupce velitele, Karel Svoboda, ten měl jít na Heidricha, Svoboda. A to byl, my jsme měli velitel čety, takový poručík, ale takový frajírek to byl, on se nestaral. A Svoboda to všechno byl, dirigoval a tak dále. Ale potom, kdybyste věděli, co se s ním po válce stalo, on byl úplně z nervama pryč, co on všechno prožil s tím rodinou a tak dále. Takže Karel Svoboda, tak tam byl Šikula, Dvořák, já jsem byl od ní, z té čety potom nás bylo hodně vytažené. No, měli jsme náskok z toho, že potom v té Anglii potom už, když jsme byli ta spojovací šeta, tam už to nebylo jako ve Francii, že byly jenom telefony, tam byly už rády a tak dále, a takže už jsme tam se cvičila prostě Morzeovka, tam přesto, no, každý jiný, ale kdo trošku vynikal, tak jel 100, 120. A to už jsme potom, když se hledali ty, hlavně ti telegrafisté do těch skupin, tak z téhle naší skupiny jsme byli vytaženi na to. No takže tam jsme v té Anglii potom byli, vesměs to bylo všechno na těch zámcích. Tam byl jeden prapor, druhý prapor, v Remingtonu bylo velitelství a dělali jsme nějaké cvičení, pak jsme byli na pobřeží, jsme jeden čas drželi kus pobřeží, ho hlídali a pak se začaly dělat ty operace tady. A to se dělalo tajně, ty první, to se o tom ani moc nevědělo a tak dále. A že se tam někdo přihlásil, jak to kolikrát teď čtu, a přihlásil se a chtěl se, no to je vysloveně tohleto. Dělalo se to tím způsobem potom. O těch prvních ten Valčík byl od naší roty. Valčík sloužil u naší roty, u té velitelské roty. On dělal výkony rotmistra, Valčík. No a pak on, no tak byl to takovej typický, jak jim říkali, déle sloužící, jo. Veselý kluk, krásný kluk. No byl hodně, měl děvčat a tak dále a dělal si takové opičky ze všeho. Když tam byli oficíři nebo co, jako uroty, vždycky někdo z té velitelské čety museli číst rozkaz večer. No a když tam nebyl, tak to prováděl on a dělal si a napodoboval ty lidi. No prostě ve všem měl samá legrace. A ten byl potom vytažený jeden teda z těch prvních taky, ztratil se. A to se moc nevědělo ještě ani u nás, co všechno je. A ten Svoboda tak odešel, no a potom už se vědělo, že když jsou přeložení, to se u rozkazu četlo, že je přeložený k zpravodajskému udělení do Londýna. No a to už potom nevěděli, o co jde. No a dělalo se to potom ve větší míře tím způsobem, že velitelé praporu dostali za úkol vytipovat nějaký ty lidi. Jo? Kdo by byl vhodný, aby byl mladý, byl schopný a tak dále. Nebyl to žádný prostě nějaký, který dělá problémy. No ti to vytipovali. A pak přišla vždycky komise ze zpravodajského oddělení od Moravce a dělal to nejdřív, to dělal štábní kapitán Šustr a Strankmiller, to byl zástupce Moravce, který byl velitelem té zpravodajského oddělení. No a ti přišli k veliteli, no a teď, jo, to jsme ale už museli mít udělaný to Skotsko, jo.
Skotsko, ale to bylo jenom, to bylo tak 10% z toho, co jsme potřebovali. Ale už tam bylo, jestli je schopný, hlavně zdatný a tak, jestli může vykonat, protože se očekávalo, že budou třeba různý přechody, že se musíš dostat odsud, ať tam a tam, jestli to není nějaký kluk, který by to nezvládnul, takže tam se dělalo tyhle výbušiny a tak, to bylo Skotsko a seskoky se provedly a pak se vrátil zpět po tom kurzu k tří jednotce. A z těchto lidí potom chodili a vybírali ještě zase na tu skutečnou akci. Takže vždycky přišel třeba ten Stankmiller a ten z toho zpravodajského oddělení k veliteli pluku, no tak byl takový pohovor. Takhle se to vybíralo. Pohovor byl, byla nám vysvětlená situace, jaká je politická situace, jak to vlastně vládne, jak to postupuje. No a teď nám bylo řečeno, že je domácí odboj, který potřebuje pomoc a potřeboval odvážných lidí a bylo nám skutečně řečeno, že je to nebezpečná práce a nakonec to byla ta otázka. Byl byste ochoten, nebo nebyl byste ochoten? A byla možnost říct ano, nebo ne. Když jste řekl ano, tak do dvou dnes jste byl pryč. Když jste řekl ne, nic se nestalo, sloužil dál. Protože to nebylo povinný, nebo mohlo se jako nařídit, půjdeš a budeš vykonávat tu leča, protože to se vykonalo, my jsme byli jako vojáci, ale byli jsme v civilu. To se nenachalo samozřejmě tady dělat v uniformě a jako v civilu nemusí člověk přijat tuhle práci, protože jak je v civilistu a je chycený, no tak už to není žádný prizoněr, žádný zajatec a může se sobou nakládat jakýmkoliv způsobem. Čili to se dalo odmítnout a proto já jsem chtěl jít, kolikrát jsem to slyšel, to jsou hlouposti. Oni by se tam hlásili, který nemohli potřebovat. Nemohli potřebovat někoho, kdo si rád ho pořádně vypil a tak dále, ne, protože peníze byly, to jsme na to dostali, to nás tím nešetřili, aby se úkol splnil, takže aby nedostal peníze a že to prostě zmazil. Takže ono to, takhle to chodilo prostě. A to u mě se to stalo, já jsem dělal to, Skotsko jsem dělal už v 41. roce, jako říjen, listopad. A pak jsem šel zpět k jednotce a ve 42. to už se o tom vojáci věděli, že když je odvelen do Londýna, na co už asi jde. No tak to se dělalo taková větší část, to bylo 30 nebo ne 30, a 40 nás tam najednou přišlo a to jsme dostali, to byl zámek ve střední Anglii, Chichlihal, jestli jste o tom přišel, to byla naše základna. Já se omlouvám, že obskáču ve řeči. V té době vlastně ten 42. rok byl poznamenaný tou událostí, kterou jsme si připomínali z hlediska z toho atentátu na Heidricha. Jak byste se o tom dozvěděli, že vlastně Gabčík s Lešem a vyrazili vlastně, nebo že spáchali, provedli ten atentát? Určitě se to k vám dostalo. K nám se to dostalo, ale věřte, to byla hrozně tajná věc. O tom nevěděl, nikdo to věděl jenom. To věděl jenom Moravec, jako Stankmiller, prezident a o tom skoro nikdo nic nevěděl. Věděli to ti lidé, kteří na to měla mít. Já jsem potom s Karlem Svobodou mluvil, iž, když to neučinil, ani slovo se nezměnil, nic, dodržel to až po konci války, jsme s Karlem mluvili, neřekli nic. Protože jim bylo vyhrožované, jestli někdo řekne, že budou odvezeni na ostrov tam, jak se jmenovalo, teď nevím, a takže nic. No my jsme se to dozvěděli docela normálně, až potom, až bylo konec, až to prasklo, až to bylo, pak už to hlásilo i rádio a tak dále, no ale moc se o tom nechtělo mluvit, a protože když bylo něco negativního moc, nám to nechtěli moc sdělovat, jo? Protože aby to neodradilo nějaký lidi. Někteří řekli, no tak já nechci jít, nebo tak. Takže my jsme se to rozdělali tímhle způsobem. Já stopil.
Já jenom to vyprávím hlavně z toho důvodu, že si... Já už nejsem dobrý vykladač, mě už jsem starý. Dva historici, že jsou dvě historické skupiny, které se pořád přou o tom do atentátu. No. Mě vyprávěl otec, který žil v obsazený Praze, že jo, ten byl mnohem mladší než vy, že v té době to byla vzpruha pro ty lidi, kteří žili v tom protektorátu, že si někdo dovolil vůbec něco takového udělat. Na druhé straně zase vyčítají, že přišli ležáky, lidice, jak se mstili prostě Němci, že jo. Vančuru popravili, já nevím, spoustu lidí popravili v té době. Ale říkali, že i za ty oběti prostě tohle to bylo pro, jako morální síla pro ten národ, který tady žil v té době veliká. To říkáte, jste měl nějaký kontakt to s tomu? Říkáte správně. Tady prostě Němci si dovolili, všechno si dovolili, nikdo se neodvážil něco udělat. Tohle se udělalo, ale řeknu vám pravdu. Skutečně ty lidi měla se to zrušit. Oni se toho báli, že bude velký poprv, že Němci budou se mstít. A taky se nakonec mstili. Ale ty parašutisty to neposlali a domácí odboj nemohl už na tom nic dělat. Rozumíte, my to splníme a tak dále, ty kluci to chtěli splnit. My jsme nebyli, jako nám říkali Němci, padákovi agenti, kteří připravovali tady půdu pro Beneše a spol. A my jsme byli vojáci, my jsme měli velitele, telegraficu a tak dále. Byli jsme v civilu a dokonce jsem byl, škoda, že jsem to teď tam neřekl, že jsme byli vojáci až do teďka. Já se stále cítím jako voják a chodím tady na krajské vojenské velitelství a to jsou moji přátelé, protože jsem byl voják od malička až do konce. A takže to je jedna věc, ale vy si nedovedete představit, co tohle mělo ve světě, jaký účinek. Heydrich to byl druhá nebo třetí osoba hned po Hitlerovi. To byl senzace v novinách a tak dále. To byla novinka jako hrom. To prostě, no, co se stalo potom? Když prezident tam neměl ani dobrou pozici. Protože jeho nemohl oznámit jako hlavu státu, když byla uznána ta Mnichovská dohoda, či oni to podepsali, že jo, Anglie, Francie, Itálie a tak dále, tak stále nemohli říct, uznáváme tu Mnichovskou dohodu a uznáváme Beneše. Potom hned Anglie, hned, já nevím, do dvou, do třech dní, hned zrušila. Jako od začátku je Mnichovská dohoda neplatná. To učinili hned Francouzi a i Rusové hned. A tím pádem Beneš taky dostal jako už jako hlava toho odboje. Ono tam skutečně, ta pozice nebyla taková. To měl Moravec lepší pozici než Beneš ze začátku. Moravec to, on přešel tam celou svoji zpravodajskou skupinu do Anglie přímo. On se nezastavil ve Francii. A byl velmi platný a dodával Angličanům hodně zprávu. Ty agenti, co měl, všechno předával tam. A Beneš měl ze začátku problémy ještě s Francií. Ve Francii byl nějaký osuskej, myslím, že to byl Slovák. To byl tam velvyslanec a ten to tam organizoval víc než Beneš. Beneš byl v Anglii a tak dále. No ale Francie padla, ale Beneš nemohl jít dál, protože stále uznávali tu Mnichovskou dohodu. Takže tohle mělo ta hroznej, ten atentát si nedovedete představit, jak se ta naše republika tady vyznamenala, to žádná tahle ty zpravodajci a žádní ti parašutisti, co skákali do Norska a to bylo po celé Evropě, všichni dělali tohle, ale tohle byla největší akce. My jsme tady seskočili 31 skupin a nejznámější je, co Gabčík a Kubiš, protože to byla akce. To byl takový pohlavek pro Němce, vždyť víte, co dělali, jak to bylo skutečně, vždyť potom za ty lidice v Americe tam byli a na jiných místech, tam bylo do měsíce, ty se přejmenovali ty vesnice na lidice a tak dále, protože tam mi to všechno popisovali, jaký ten malý národ a co jak se bránějí.
to mě, no, promiňte mi, ale mě to dojalo, já víte, to byla hrozná věc. No, a, na český národ. Ano, je pravda, že tady ztráty byly. A ještě o těch ztrátách. Beneš nás navštívil taky, když odlétala Zázvorkova, to byl jeden čas, že domácí odboj neměl, prostě zahraniční odboj neměli spojení. A Zázvorka, to byla velmi důležitý, aby obnovil to. A on byl u nás u večeře, Beneš, a při tom, měl potom pohovor s ním, ale seděl s náma večeři a tam si nám tak postěžoval, jak on je třeba od Rusáků napádán, že my tady se vyrábí u nás a tak dále, a že děláme málo akcí, že málo bojujeme, kolik oni mají ztráty denně a tak dále. A to všechno jako patřilo, aby jsme taky tady něco dělali. Proto se snažili se tady potom těch skupin shodit více, aby byla ta činnost nějaká prokázána. On to neměl taky lehký. A když říkal, a i potom ještě Heydrichovi, no to je málo, a chtěl stále, aby se Rusové, ten jejich vyslanec měl prostě s prezidentem, já nevím, se o tom tam psalo, ale nám to tenkrát při večeře říkal, nemyslete, že to mám jednoduchý, asi v tom směru. Dobře. Vraťme se teď k tomu vašemu výsadku. Vy jste šel vlastně do republiky, když už bylo po Heydrichiádě. No. A s vaší vysílačkou. Vy jste šel vlastně, vám se to povedlo asi až na potřetí, že jo? No, na potřetí, ale to jsme nebyli sami, to převážně, jak nebyl. Tak vypadalo to takhle, že jestliže nenašel plochu ten letoun, jako, a ono to bylo těžké najít plochu nějakou, víte, ono, co dneska se myslí koukat a tak dále, to byly jenom některé dny, kdy se nechalo lítat. No a plochu někde najít, všechno zatemnění, okna, to města, teď vidíte, jdete, já nevím, nad Prahu už dálku vidíte rozsvícený, nebo to bylo všechno blackout, to bylo zatemnění, ale to bylo i v Anglii, všechno krylo, takže ten letoun, když jsem šel, no tak se těžko orientoval a najít nějakou tu plochu a taková plocha, kdy já jsem dělal zrovna tyhle práce, naše skupina měla, jeden z těch úkolů bylo přijímání zbraní, čili jsme měli tu juriku a když ten letoun má najít tu plochu někde, kde jsou s baterkama a tak dále, no tak to je těžká věc. Ono nejvíce orientovalo potom, když bylo, že se letělo podél Dunaje, to bylo podél Dunaje a pak se uhlo na sever, když se letělo na Moravu a tak dále. Jinak to bylo těžké. To se lítalo tedy... Prosím? Vy jste letěli s Polákama, že jo? Ano. My jsme měli svoji jednu skupinu, jeden poručík, teď si nevzpomínám, a ta co je? A ta prostě obstarávala tyhle lety k nám. A ta se nám ztratila. Ono, léta se sem nechalo jenom v určitým období, podle měsíce, to vám vysvětlím. A když ne, tak ten letoun byl pak k dispozici a dělalo se něco velikého v severní Africe a tam jeho sebrali a ten potom při tom letu se ztratil. Buď nad Francií, nebo nad Středozemním mořem, už se nedostal a už jsme ho neměli. Anderle se měl, poručík Anderle, který... To byl pilot, který byl náš, který vozil naše posádky. A když už potom nebylo, tak se necvičila nová posádka a už to provádějí Poláci, nebo Kanaďani, nebo Angličani a tak dále. Takže jsme letěli Poláci, teda posledně nás vysadili Poláci. A přistáli jste jinde, než jste měli? Prosím? A sedli jste si přesně tam, kde jste chtěli? No tak to je taky zajímavá věc, víte, ono málo kdy se stalo, že vás hodil na to místo,
Málo zde se stalo, když vám hodil na to místo. Třeba 50 kilometrů od místa. A vy jste v tom místě měl ty záchytné adresy. Zima byla, jo, jak třeba tenhle ten se skočil 50 kilometrů, generál, ne, teď si nespomenu. No, a teď se musí dostat tam do toho místa, protože kolik no, namazlema nohama přišel na Moravu potom a tak dále. Takže to byl problém. No ale pak, když byly ty Juriky, kterou my jsme také měli, tu Jurika, to byl přístroj, který jsme měli a tu plochu nemohl najít, ale když jsme měli zapnutou tu Juriku, tak to mělo okruh takových 60 kilometrů, že do toho prostoru to nalítnul, to najde. No a, tak, a to už jsme si ho potom přitáhli na svoji plochu. No. To vám se pomohlo. No. No prostě zapnutá plocha a to bylo vysíláno z toho letadla přes tu Juriku zase zpět a on tam prostě koukal na ten svůj ten a viděl, tam bylo takový jako L-ko a když to bylo delší, prostě do směru tom směroval a byly tam ještě stupnice, jak se přibližuje. To když dělali jsme víc v Anglii, tak to nám prostě prakticky jsme tam prováděli a říkali, tak to zapněte a ten leton přijde tam a rozsvítí vám polohová světla, aby jsme věděli, že to vidí. To bylo prakticky. Ale já jsem to zažil potom prakticky samozřejmě. Vyprávěl jste, vzpomínal jste na to, když jste zaklepali na ten první domek, že nebyl doma ten váš kontakt a že ta manželka neměla důvěru k vám. Ne. No to bylo takhle. My jste se ptal na to, jak my jsme se skočili. Jo, jestli jsme se položili na tu plochu, kde jsme chtěli. Ano. To bylo takhle. My jsme večer přišli na letiště a teď jsme se domluvili, byli to Poláci, tak mapu a zase jsme jim ukázali, kde přesně chceme se skočit. A to bylo to v Chrudinka a v Chrudinka tam dělá takový zákrut a my jsme tam měli ty adresy. Tady bychom chtěli skočit. Jo, se skočit, protože aby jsme co neměli daleko od těch adres, které jsme měli udaný. Na metr vás hodíme. No my jsme se smáli, protože neměli. Na metr vás hodíme. Podívejte, ty Poláci mizerní, na metr nás skutečně zhodili. No, my jsme, to už bylo po třetí, protože jednou jsme se vraceli, že byla mlha, nemohli najít, to nás nesměli zhodit, protože to je škoda takový ze skupiny, která se cvičí, já nevím, řadu měsíců a potom ji ztratit a někam nevíš, kam je shodí. Po druhý jsme letěli a u Wienerneustadt, to je to od Vídně asi 80 km, to jsou továrny, samá výroba, zbraně a tak dále. Tam jsme dostali takovou palbu protileteckou, kolem nás to vybuchovaly ty granáty. No, teď jsme dostali zásahy, střepiny a tak dále. No, tak otočit a zpět. Oni nechtěli už dál pokračovat, říkali, co bude, nějaká větší závada, tak zpět. A po třetí nás vedli ty Poláci. To jsme leželi, no, seděli jsme ustrojení v trupu normálně, padáky, kombinézy, všechno na hlavě a už jsme tam. My jsme tam spali už, prosím, a jsme, tak zase pojedeme zpět. No a najednou přijde instruktor a říká, Sávat, bude se skákat. Koukáme se na okýnkem ven a my už jsme snižovali, jo, prostě do té výšky, prostě, a už vidíme a už se blížíme tam na ty železné hory a teď jsme viděli krásně, jak je to černý a bílý. To už svítilo někdy sluníčko předtím, z těch stromů to spadlo, to bylo všechno černý a bylo vidět ty bílý pole a tak dále. A teď říkám, no jo, tak my už jsme tady nad naším územím, ale co udělali? Otevřeli, my jsme skákali z ty díry, otevřeli to, ten studený vzduch a to nás probralo, říká, aha, tak to bude dobrý. No, to otevřeli to. No, připravit se a hop, a už jsme tam byli.
Jaký to byl pocit, když jste se dostal vlastně domů po tolika dlouhé době? Věřte, já jsem byl kamarád s tím jedným, s tím Lojza Vyhňákem, který byl jeden. My nebyli šťastní, že jsme tady, víte. Je to takové určitý zrušení bylo za jedno, co vás bude čekat za chvíli, co. No v první řadě museli jsme se sejít a teď, co s tím bylo, vždycky jsme byli cvičení, materiál musíte někam likvidovat, zakopat a tak dále. Zamrzlí a tak dále, to by jsme tam kopali 14 dní. No tak jsme všechno padáky pobrali, tam byl les a tam byly takové husté roští, všechno jsme to tam nanosili, to, tu helmu, kombinézy sundali, my jsme skákali s pytlema, který jsme měli materiál na nohou, tak ty pytle, a v tom pytli jsme měli připravené už ruksaky, ten materiál do toho pytli, takže my jsme vyndali jenom tu ruksaky a už jsme potom mohli pokračovat. Tak jsme to všechno uklidili, no a teď, tak kam půjdeme? Všechno bílý, žádná cesta, jste někde v tomhle tom velký prostor a tak dále, tak jsme se museli rozhodnout. Tak jsme šli potom jedným směrem a dostali jsme se na nějakou takovou polní cestu a tam jsme viděli nějakou vesničku, tak po té cestě jsme šli dále a tam už byl nápis. A na to Němci hrozně dbali. Protože oni se nevěřili lidem, tak všechno muselo být německy popsáno, pak i česky tam, ale nejdřív německy a tak dále. A tak jsme říkali, kruci, to nenám známo, protože my jsme už měli ty speciálky v Anglii a už jsme studovali ten terén, že, kde máme ty adresy, jak bychom chodili a tak dále. Takže nám to bylo jako to jako blízký. Tak jsme z baterky a studovali jsme, koukali jsme si, no ježišmarja, od té Tarabky my jsme tady asi 4 kilometry nebo kolik, 3-4 kilometry. Tarabka to byla, kde jsme chtěli jít nejdřív, protože jsme měli 3, pak druhá byla v tom Hradišti a třetí jsme měli v Chrudimi a to jméno si nepamatuju a to byl drogista nějaký. Tak jsme si říkali, no s těma ruksakama bude na tu nejlépe, na tu Tarabku, to bylo 5 domků jenom, taková osada, ale daleko, teda hned u lesu, ale daleko od dalších těch vesnic. Říkáme, tady to bude nejlepší se ukrýt a pak uvidíme. My jsme tam přišli, no tak ještě tu noc jsme tam přišli k němu, no jenom, že teďkom tam měli každý velikýho psa a ne to jak na samotě a začal štěkat jeden, začal druhý a teď my se tam pohybujeme a tam byl vždycky v noci klid a začalo všechno štěkat a co bylo ještě horší, teď začalo rozsvíťovat a každý koukal, co se děje. A tak jsme se k němu dostali, poznali a ten nás nepustil. Nepustil, bál se. Možná, že se bál těch lidí, že, aby ho neudali a tak dále. Jestli chcete, tak přijďte až za světla ráno nebo tak. No tak jsme se radili, a co teďko? No nevzal nás. No tak co teď? Tak jsme řekli, tak tady je konec. Lidi tady vědí, že tady byl pohyb. Možná, že třeba to nahlásí, co se tady v noci dělá. Tak se říkáme, půjdeme na druhou adresu, která byla, já nevím, 8-10 kilometrů vzdálená. No tak jsme prostě se ztratili co nejdál směr na to Hradiště, tak jsme šli, ale už potom přicházelo ráno, začalo se rozednívat a v tom bylo gestapo v tom na Savrkách, to jsme se potom dozvěděli, no to se udělali dobře, že jsme pak sešli z té silnice. A říkáme, no už musíme, protože tam nám to ještě trvalo ještě 2-3 hodiny. No tak jsme do takového rošti. O té silnice jsme byli asi takových 60-70 kilometrů a sníh. Na sněhu jsme prostě ten celý den museli počkat až do večera, aby jsme mohli pokračovat. A tam, no a tak jsme tam se nechalo to sníst, tak dopoledne, víte, že jsme měli i ty tubolky, že jsme si mohli dát, ale v oběd už to s náma takhle nám to, prostě celý den na tom sněhu. Vozidla tam jezdili kousek od nás a tak dále. No a teď jsme šli do té druhé adresy, to byly Tarabku,
To byli Korábkovi. Ta paní Korábková tam byla taky na tom teďkom. Ale ne, ona samozřejmě ta už zemřela, potom si její. No a přijdeme tam večer ke Korábkům, no a jenom paní Korábková byla doma. No, jo, to je pes. Byla paní Korábková doma a co chcete? No, my bychom chtěli mluvit s panem Korábkem. Ten tady není. No a tak my s heslem, no a ne, ona nic neznala heslo. No a měla tam ještě nějakou paní, ono to byl večer a ta jí pomáhala s nějakým dojením a tak, ale prostě jí pomáhala. Říkali, počkejte, já tu paní pošlu domů a tak se domluvme, co vlastně chcete, protože my jsme taky byli trošku nejistí teďkom. No tak jí poslala to, tak jsme přišli zase zpět a říkala paní Korábková a no, nebyl chleba, zase jsme začali, protože my, že bychom chtěli chleba. A ona nám řekla, s máslem? No, tak nereagovala na to. Nezbylo nám nic, že jsme vytahovali pistole, ukazovali jsme a tak čokoládu a tak dále. No a ona nevěděla, ani na to nereagovala, protože to mohla Němci ukázat a nějak to. A víte, co, kde on byl? Pan Korábek, 2 dny, pak nám to řekla teda. Jo, a pak ona koukala stále nám takhle z jednoho na druhý do očí, nám kouká. A takhle si vzdychala. Říkali, chlapci, já vám věřím. Tohle nám řekla. Chlapci, já vám věřím. A takhle jsme se my dostali tam k ní. A tam ale 2 dny bylo před námi gestapo. Je už honilo gestapo a on prostě nebyl doma a oni si mysleli, že přijde na noc domů, tak tam do půlnoci čekali na něj, říká, přijdu a tady očapneme. On ale byl tak chytrý, že se nevrátil. No tak říkala, ale no tak chlapci, dobře, ale tady nemůžete zůstat. Co kdyby zase přišli a čekali na tátu? A jo, a ještě nám říkala, ale no já vím, táta něco měl nějaké, ale mě nic neřekl, táta měl nějaký takový, už ona to cítila, ale nevěděla co a neznala ani co. No tak to bylo dobrý, měla dceru. No, tady spát nemůžete, tak nás poslala do toho, do Stodoly, tam nepřespali, tak jsme se cítili potom, že jsme měli ten den na tom zabalení, no čaj a všechno, bajíčka nám udělali a tak dále. No takhle jsme se uchytili u těch Korábků v Hradišti. Tam jsem taky čestným členem té Hradiště, víš, byl tam starosta i ta paní Korábková. No tak potom už samozřejmě musela zase do Nasavrk, tam byl nějaký Fialka, to byl zvěrolékař, ten spolupracoval a ten už to byl organizátor a tak dále, takže jsme se uchytili. Vy jste se potom taky nějak zapojil do pražského povstání se svojí vysílačkou. No tak to bylo ještě trošku i jiný, než my jsme tam měli, náš úkol byl tady Chrudimsko a Železné hory, tam ten prostor, to my jsme měli ovládat a tam dát zbraně a já nevím co všechno. Jenomže ten nás ohlásil, ne, v té době už bylo hodně těch organizací zlikvidováno a hlavní byl Rada 3 tenkrát a ta ovládla potom, ale všechno, Praha, všechno bylo pod Radu 3. Steiner Veselý. A ten to měl pod pohltem, on se dlouho držel. No a ten chtěl, aby jsme se přemístnili potom na Velká Bíteš a Velké Vezeříči. Protože tady jsme měli ty organizovat dodatým zbraně. Když to tam už byli, on říká, prosím vás, přesuňte se tam, tam mám už tolik lidí, jsou tady i Rusáci zemňáka a nemají zbraně. Tak jsme mu říkali, Jiriku, máme. A instrukce jsme měli taky, držet si svoji práci, ale jestli budou nám požádání a nebude to jako narušeno jinak,
tak se podřiďte. Tak jsme tam přešli a tam jsme udělali potom ty zhody. Pak byla teprve ta Praha. A to vám řeknu, že to není jenom tak jednoduchá práce, ta zhod, myslíte si přijme zbraní. Ale víte, co to je za práce? Vy musíte najít nějakou tu plochu, kde se to zhodí. To nemůže být u města, u vesničky, u nějaké komunikace, kde by ho nemohl někdo přijet. Takže to musí být někde stranou. Musíte ten prostor být, aby prostě ty padáky, aby to nikam nezaletělo. Najít teďkom všechno, vykorespondovat a dohodnout, kdy, co a jak. A nejdůležitější potom, že když to přijde, že tam musíte mít plno lidí. Vždycky 80 až 100 lidí jsme tam měli. Ano. Ano. No, přijde to najednou, a to už je krásný, když já mám tu Juriku. A jsme čekali, tak mám sluchátka z toho a tam to jenom zvučí. Tak to nic není. A když se on potom přibližuje, víte, ten zvuk najednou říkám pohotovost, honem, a ty už jsou tam připraveni, musí se ještě vytýčit potom zase světlo, protože on plítně a podle větru, aby nám to nezal. Takže on i potom je vytýčený takový kříž, jo, a ještě jeden signalizuje, jo, třeba nevím, že K nebo A, nebo že je to v pořádku. No tak on přilítnul, no a teďkom se otočí, no a teďkom prásk. A to jsou zásobníky. A ty zásobníky to jsou takový válce. A to je všechno v těch pumovnicích, kde jsou pumy, tak místo toho jsou tam ty válce. A teď on nad nás přilítne, zmáčkne a teď to vypadne. A teď vám to letí všechno dolů. A to je takový uspokojení, víte. Říká, ta práce, kterou si honil, hledala a teď víš a vidíš, tak tady to mám všechno. Takový uspokojení, takový, když ti to letí dolů, no teď to spadne, tak ty lidi musí honem likvidovat padáky. Ten kontajner 120 kilo má jeden a 22 mě tam převadili, 22 nám zazovali a do rána všechno pryč. Ta váha a otáhnout to, proto tam musí být tolik lidí a pro nás to bylo vždycky, že člověk neví, jestli se někdo nepřeřekne a že během času, rozumíš, ten řekne, co ty víš, tady jsme dělali nebo chceš se vytáhnout a tím je to více ohroženo, víš, prozrazení. No, tak to jako nebyla žádná legrace. Takhle jsme udělali tyhle tři zhozy, pak jsme další vykorespondovali a pak jsme dostali za úkol tohleto do té Prahy. Pro vás válka skončila v Praze? No samozřejmě. No já jsem, to jsme v dubnu potom jeli do Prahy s Nechanským. No to žádná legrace taky nebyla. Víš, mě nebezpečné věci. Ten převoz do Prahy byl tak, jak se tam dostat. Vlakem to nešlo. Absolutně nešlo. Protože na každý, když třeba by to přijelo na nádraží, třeba do Prahy, Masaryk, nebo hned na peroně, kdo měl kufr, na stůl a kontroly. A tomu říkali zemědělské, potravinářská nebo kontrola, nebo zemědělská kontrola. Jestli vezl někdo nějaký sádlo, nebo mouku, nebo cukr, nebo mák a takové věci, hned hrozný tresty. No já s kufříkem, s vysílačkou, ten měl zase Juriku s sebou, to nešlo vytáhnout a ukázat to, tak to jak to probíst. No ale pak se to zařídilo tím způsobem, že jak měl ten Štanýr Veselý tu organizaci v Praze, to byla zpravodajská brigáda, se tam říkala, Vál nějakej tomu velel, Vál. Tak ten zařídil, že nás převeze auto a oni pak, tam byla nějaká ta německá taková organizace, která pracovala s Němci, jak ona se jmenovala, já vám to potom, mám to poznamenané, se jmenovala. A ten jezdil do Vídně a zpět. A tomu
slíbili, že jestli převeze nějaký dva lidi, že mu bude, to bráno, jakože spolupracoval s domácím odbojem, že mu to potom bude počítáno tak. A jak se jmenovala ta organizace? Byla to ta vlajka? Prosím? Byla to ta vlajka? Jak? Vlajka? Ne, to německý jméno to mělo. A tak bylo dohodnuto, že to udělá. A my jsme se ale museli přemístit na tu trasu, kdy on jezdil z Vídně do toho. Tak jsme se přestupili na Moravskou Třebovou. Nebo Moravská Třebová. No a tak bylo dohodnuto, že tam budeme u nádraží čekat, jakože chceme na nádraží s kufříčkem a tak tam. Tak přijel, tam jsme nasedli a teda do auta a odjížděli. To byla stará Tatrovka. No a to jsme vyjeli, já nevím, kolem 10. a večer jsme se dostali do Prahy. To byl, Rosťo, to byl ještě ten kotel, dřevo, ten stankoval, otevřel kapotu, tam měl pytel a tam měl kostky dřeva, naházel to tam do toho kotle rostných, no a pak jsme tou 50-kou, 60-kou se dostali do Prahy. Ale jeli jsme potom už, no teď je dálnice, to jsme jeli na německý Brod. Teď je to ten Havlíčkův Brod. A to je teď nová silnice a to jsme sjížděli dolů, a hned tam. A jak to bylo dole předtím? Vojáci a gestapo. Všechno kontrolovali, co odjížděli. To už se fronta blížila k Brnu a tam, co všechno přicházelo, všechno kontrolovalo. Halt. No, doklady. No a teď tam byl, vpředu seděl řidič, a ten, co nás doprovázel, ty organizace, no, dokladává jeden, nestačil, ne. Tak druhý, ne, takový jednalým s tím, ne s ním. Tak my už nechanským se koukáme na sebe, co bude, protože my jsme měli pistoli pod paží a tak dále, co bude po terénu, jestli budeme muset utíkat. No potom ještě se tam hrabal v tom a tak dále, tak mu dal další obklad, no tak já, tak jsme pak odjížděli dál, a tak, takže to nebyla žádná legrace taky. Tam stačilo udělat jenom kontrolu, nebo a kam jsme měli dát vysílačku, tak tam byla taková ta sedačka, ta se zvedla a potom byl nějaký ten prostor, tak do starých hadrů jsme to namalili, jo, vysílačku, a tam jsme na tom seděli, ale kdyby otevřeli moc, tak všechno bylo jinak, jo. Vy jste vlastně po válce měl dvě možnosti, vám nabízeli, co jsem si vyčet, že buď jste mohli někam na ambasádu, přesně tak. A nebo jste se mohl rozhodnout zůstat v armádě a být vojákem. Ano. Vy jste si vybral tu druhou cestu, stal jste se tedy vojákem. Ano. Ty začátky potom v té nové armádě, která vlastně se začala tvořit, pro vás byly jaký? Můžete vlastně na ně zastupovat? Vy jste sloužil i tady v tom kraji, mám takový, v Litoměřicích jste byl, že jo? Víte, že si to pamatuje. Vypadalo to tak. Tak v naší skupiny jsme se rozhodli dva. Nechanský to už byl oficír už domova, ano. Já jsem jako mladý kluk tohleto a já už jsem byl po válce podporučík, už jsem byl povýšený z Košic. Já když jsem byl v Praze, tak dostal jsem ještě příkaz z Londýna, že abych navázal kontakt s Košicema, no ale neměl jsem žádný plán spojovací, to mě všechno dali. V těch Košicích, když ta vláda tam byla, tak tam už byl Moravec a tam už byl Cízr nadporučík, který nás učil spojařinu, jo, telegrafista. Takže ten tam byl a měl tam na černo tam měl vysílačku. To mě říkal až po válce. No tak jsem s ním navázal spojení, tak hned jako jsme obdrželi válečný kříž, hned při té první jako za naši činnost a Nechanský byl povýšený o jednu šaržu vejš a my, co jsme byli ty rotní a tak dále, tak jsme byli povýšení hned na podporučíka, tak to jsme dostali už tenkrát, jo, už přímo z Košic, než válka skončila. No a
Bylo to tak, že když to skončilo potom, ta bylo nabídnuto. Lojza Vyhňák, ten šel na velvyslanectví, to jsme mohli jít, a to bylo jako, že tam bude jako telegrafista, šifrant a nějaký další úkoly. A mně se to nabídlo, já jsem byl rád, že jsem byl doma, skutečně jsem byl rád. Ono, víte, domů se rád vrací, a vím, ti kluci, jak jsou v Afghánistánu, jak se rádi vždycky vracejí. Já myslím, to jsem jim tam měl ještě říct taky. A byl jsem rád, že jsem už do. To bylo 5 let, tak já říkám, budu v armádě. Ale byl jsem jako tohleto oficír už teda jako, to jsem byl v té dobu, když se to začalo, poručík už zase, ale ono bylo z východní armády hodně, už byli důstojníci a neměli žádnou vojenskou školu. Tak se udělala vojenská akademie, ta byla v Hranicích 2 leta a pro nás se udělala ta vojenská akademie 1 leta v Mílovicích, jo, a na úrovni vojenské, protože my už jsme byli důstojníci, ale tu teorii a takový různý ty dějiny vojenské a no prostě, aby se tam velilo, tam je to výcvikové instrukční prapor se to jmenovalo. Takže jsem dělal si tu školu v Mílovicích, no a pak jsem byl přemístěný potom, když jsem to skončil, do Litoměřic. Ano. Takže jsem sloužil v Litoměřicích, v Jiříkových kasárnách. Zase druhý pěší pluk, jako ve Francii. Takže ano, A z těch Litoměřic potom už začaly ty špatné časy? Z těch Litoměřic, tam jsem zažil slavný únor, nebo vítězný únor, jak jsem mu, nebo krásný únor, já už nevím, jak jsem mu chtěli říct. A tak tam jsem to přežil a stěhoval se pluk pak do Podbořan a tam hned 3. nebo 4. den už pro mě přišli. To už Nechanský byl začený, no a on, co dělal tak dále, tak vyprával, že jako parašutista, oni to věděli, do výpovědi dával, no a tak do s ním byl tak dále, no ten Lojza byl v Paříži, no to potom samozřejmě taky vyrazili, když potom se to obsadili komunisti, takže i kdybych šel ven, tak jsem to měl špatný, no tak přišli tam pro mě najednou v těch Podbořanech, je poledne, popolední sedím v kanceláři, hned dole jsem tam byl v přízemí, přijde služba od hrad, od brány a říká, pane nadporučíku, máte tady nějakou návštěvu. No já jsem tak vylítnul jenom k vratům tam, civilisti vidím, ruce měli v kapsách, víš, no tak jsem se díval, proč, no už jsem věděl, proč, víš, co s připraveným pistole už měli, a chceme s vámi mluvit. Já říkám, no a prosím, no tak co chcete? Jo, ale my musíme, počkejte, my musíme do Prahy. No já říkám, já tam mám ještě brigadírku. Ne. Už se báli, víte, protože dostali, jako, že je to parašutista, který už má ten výcvik a tak dále, sabotážní, aby byli ostražití. No, tak jsme popojili, tam ještě jeden čekal, zase už to měli tak tohle, tak jsme přijeli do Prahy, přijdeme na hlavní štáb, to už bylo pozdě, zavřený a tak dále. Jo, máme jít nahoru, jeden zašel tam. A to už bylo nahoru, to už bylo do té věznice. Jak? Do toho domečku? No do domečku, ano, to byla ta vojenská věznice. Tam jste si povídal s těma farářema, že jo? No. To bylo s těma farářemi, jsem si povídal na Pankráci. Ale tam se dostal taky pár facek, tam na tom domečku. Tak jsem se dostal na ten domeček a to bylo to nejhorší, co vůbec jsem byl vězněný, protože jsem byl na Borech a to byla věznice ve věznici. To byla věznice, tam byl dvůr a tam byl udělaný domeček. To potom se styděli, pak už to zrušili všechno, když rozrázali to. Tam prostě hned, jestli něco nemám, kontrolu a tak dále, a sami samotky. A tam byl nějaký, my jsme mu říkali Suchý Líp, a tam byl nějaký rotmistr, který to tam šéfoval, a ten jednejte s nima, tady to jsou ti, co nám chtěli rozvracet a republiku a připravovali to Benešovi. Oni hrozně neměli rádi Beneše, já nevím proč to. A tak takovýhle ty a nahlas vždycky, aby jsme to všichni slyšeli, protože to je slyšet, to byly vždycky chodba, jenom dveře.
No, nebylo tam nic, bylo tam zima, ani záchod tam nebyl, do kbelíku se tam dělalo, po se vynášelo. Spát se tam nedalo, protože svítilo celé světla, ruce nesměly být, musely být na dece, prostě nesměly být, prostě přísný režim. A tam odsud nás vždycky vozili na hlavní štáb, na výslech. Takže na výslechy vás vozili kam? Na výslechy nás vozili na hlavní štáb, přímo v přízemí, já nevím. To bylo v té Plzni? Prosím? To bylo v Plzni? Na těch Borech? Ne, do toho, z toho domečku nás vozili na hlavní štáb na Vítězný náměstí. No. Tam to bylo to v přízemí a tak dále. 6 lidí mě vyslýchalo. 6 lidí potom to bylo. Vyslýchané jsem tam byl 9 měsíců. 9 měsíců. A zkoušeli to všelijak. I takový blbečkový tam, ono tenkrát neměli ty výslechy. To byli mladí kluci. Jedno si přišel pro mě, a tak 2 byli teda. Přišli, teď mě tam zavřeli do kanceláře, pak říká, tak si sedněte. A já jsem tam byl jenom takový pultík, a tam měl stůl, tam si sundal pistoli, tam je položil, to mělo ještě průchodící tyhlety, a šel, no, seďte, já hned přijdu, a odešel by do kancele takovýhle dědečku. Jestli já nepřeskočím, neseberu mu pistoli, nebo to, nikdy nedostal bych se ven takový všelijaký, a už aby něco měli. No a pak už jsem byl vychován několika dalšíma, tak si mě nechal předvolat ten přednosta těch vyšetřovatelů. No a vy stále nám nechcete říct, vy nic nevíte, nebo to. Oni nic neměli, skutečně neměli. Já byl rád, že jsem doma a chci být doma, chci sloužit a tak dále. Nic neměli. Nechanský říkal, že jsme se nestýkali, potvrdil, protože já jsem nemohl jít do zákupu a tak já jsem si dělal tu vojenskou akademii a Nechanský dělal vysokou válečnou školu tam v Praze. Tak jsme se nestýkali. On to potvrdil, já jsem to potvrdil a oni chtěli něco tohleto. Tak mi říkal, no podívejte se, ten přednosta. No, my víme, máte tady ty skupiny, ty za váma stojí a nemyslíte se, že se vám omluvíme a že vás pustíme. Vy se nám tady ještě mohli nadělat velký brandál a dosti starosti, jen si tam buďte. Oni chtěli nás skutečně ponechat aspoň nějakou dobu, než se to zkonsoliduje a než se to dá do pořádku, prostě chtěli nás zavřít. Vy máte lidi tam, ty jdou za vás a věří vám a tak dále. Tak to pro mě bylo jasný, že hledají důvod a tak dále. A pak mi dali důvod teda. Tak mi dali důvod, že generál Paleček pracoval protistátně a já jsem to nehlásil. A že za B mě dali, že štábní kapitán Bartoš odešel za hranice a byste to nehlásil, vy jste to nepřekazil a nehlásil. Jak já jsem věděl, Bartoš, že tohle, my jsme si připravovali na březen, měl být velký ples, to nás bylo ještě hodně, těchto parašutistů výkonných a mělo to být v Repre, velký, pěkný, pod záštitou Jana Masaryka. To bylo asi 6. března 1948. No a do toho přišel ten únor. No ono se to konalo, ten už tam nepřišel, Masaryk, no tak jsme tam, pár nás tam bylo, no a já jsem ze Šikolou seděl a říkám, a kde máš Bartoše, protože to byla jedna skupina, Bartoš a já člověče nevím, no nepřišel, já nevím, jestli nezdrhnul nebo to. To bylo všechno, co jsem se dozvěděl. A při výslechu, a nevíte, co je s Bartošem? Já říkám, nevím. Já,
když jsme měli ten ples, tak jsem se ptal Šikole, kde máš kolegu? A on říkal, nevím, jestli utek nebo to a tak dále. A tam už bylo potom, že jsem to se dověděl, že jsem to nepřekazil a tak dále. A to mi ale u toho soudu zrušili. Dali mě jenom, že ten, že generál Paleček pracoval protistátně. A já právě, když jsem byl v té Praze, a už byl konec války, tak jsem seděl nahoru na tom hlavním štábu a vysílal jsem ještě asi 3 neděle nebo co stále. Stále s Londýnem, to se podávaly zprávy, tam byli ty letci a ty chtěli, prosili, aby byla tady zpráva nějaká, že je zdravej, nebo obrácení a tak dále. Já tam seděl jako vůl celou dobu. A Paleček jednou, a to jsem vysílal i už pro ministerstvo zahraničí, to se navazovalo, to nebylo spojení. A on Paleček vždycky, a já mám spojení a tak dále. Já jsem jednou nepřišel na relaci. Říkal si, všechno venku lítá, já jsem tady ráno zavřený, odpoledne a tak dále. Já jsem ani nešifroval, to šifrovali už další lidi, protože jsme sami spojení. A potom už se dávalo i něco volně, bez šifrování. A že jsi nebyl u relace. A já jsem mu pokývnul, říkal, no já už jsem to nevydržel, už jsem chtěl taky na vzduch a to. No tak mě setřel Paleček, že to pěkný nebylo. Už říkal, jenom mozelovkou teda. Cože? Já jenom vysílal, protože to nestačilo už vyšifrovat, dělat, protože to bylo tolik práce a kluci ještě nebyli. To bylo, my jsme měli jako všichni dostavit do toho, kdo to se dávalo potom dohromady, tu jejich práci, jak písemně to měli, takže tam to bylo. No já jsem byl v Praze tam, no ta přímo na tom, no takže jsem tam byl první, tak se jsem tohle dělal. Druhý den se mi Paleček omlouval. Říká, ty Jardo, já měl vztek, ale víš, ale Berto, prostě omluvil jsi mi a od té doby jsme byli takový přátelé, byl jsem oni, u něj taky, tak si mě bral jako takového syna, nebo to věděl, že mě táta padnul a tak dále. Ale, tak a přitom soudu teda jsme měli, bylo nás 5 souzený, Paleček, Krzák, Bartejs a já. No, měli jsme obhájce ex offo. No, a ten, když mě měl obhajovat, tak tam koktal a říkal, ale můj mandant přece se přiznává a tak polehčující okolnost takovýhle nějaký řeči. Já říkám, k čemu se přiznávám? K čemu se přiznávám? Já jsem nic neučinil. A i druhý měli ex offo a Paleček měl svýho advokáta. Ten se nejdřív o něj bral a pak se bral o nás, o všechny. Krásnou řeč a tak dále. Krásnou řeč, já říkám, no to musí trošku přihlédnout k tomu. No pak byl rozsudek. Generál Paleček 9 let, Krzák 9 let, 4 roky a já 2 roky. Ale za nic. A mě nalechali jenom, že Paleček pracoval protistátně a nic jsem nevěděl, protože on akorát, že jsem u něj pracoval, že jsem měl vědět, že pracuje protistátně a tak dále. No pak byl Paleček propuštěný za nějaký léta a tak dále. No ale takhle to vypadalo. Co z vašich blízkých? Otce už jste neměl v té době? Neměl. Mě příbuzní takhle nebyli. Neměl jsem. Bratr ten zůstal. A nějaký ty holky z mládí zůstaly, co potkal? No tak to jsem měl jenom takový ty kamarádky, no, jenom jasně, to zůstalo, ano. Takže jste se potkal s některýma ještě? Otec ten už byl za války teda. Ten pomáhal, otec pomáhal hlavně
těm Židům, jak utíkali, jak ji brali do koncentráku. A otec, my jsme bydleli na Slovensku a ve Strážnici. A byli jsme jako Moravák, otec táta byl v té době ve Skalici a přišel slovenský štát a ono to nebylo žádná legrace taky. Češi von všichni, otec jako na berním úradě byl, tak